Tak zdravím, já bych vás chtěl tímhle přivítat u mýho kurzu Jak se naučit C++, nebo jak zvládnout C++, ještě uvidím, jak to přesně pojmenuju. Každopádně tady to bych bral jako takový pilotní díl, protože za prvý, protože to je vlastně moje první video, a za druhý, protože teď budeme probírat naprostý základy, různý datový typy, jaký hodnoty můžeme kde mít, co znamená tady třeba cout, co znamená, když tady nainkludujeme nějakou knihovnu a tak dál. Hlavně tak od začátku bych rád řekl, že já sám jsem ještě student, ale několik projektů v C++ už mám úspěšně za sebou a vím, že mě samotným úplně nevyhovovalo, když k tomu učitele přistupovali, takže bylo všechno strašně narychlo, takže se když tak budu snažit to vysvětlovat co nejvíc do detailů a co nejvíc tak, aby to pochopil fakt každý. Ať je vám prostě 5 nebo 60, pokusím se. Uh, to bylo k tomu úvodu asi všechno. Ještě bych rád řekl, že k C++ budete potřebovat buď to nějaký IDčko, což já tady používám od JetBrains Sea Lion, a to vlastně čistě z toho, protože ho používáme ve škole, máme licenci a já jsem se obecně celkově s ním naučil učit, takže mi přijde nejsrozumitelnější na něm i všechno vysvětlovat. Každopádně, když tak máte Microsoft Visual Studio nebo několik dalších IDček, když tak, kdybyste nevěděli, který si vybrat, stačí napsat. Já asi doporučím Microsoft Visual Studio Code, protože je zdarma z těch všech a zároveň je to IDčko, který můžete používat na, myslím, že téměř všechny programovací jazyky, jestli se nepletu. S tím, že já tady mám od JetBrains právě Sea Lion, pak mám ještě WebCharm, myslím, na HTML a CSS, pak PyCharm na Python a prostě oni mají u každého úplně jiný IDčko a tam to máte hezky v jednom všechno, takže to záleží pak čistě na vás, co si vyberete. Jak říkám, já mám tady Sea Lion, je tam zkušební verze zdarma, tu si můžete klidně stáhnout, zkusit, uvidíte a teď se do toho asi nějak pustíme. Já bych prvně vysvětlil tady ten kód, který se vám vlastně vytvoří hnedka, když si vytvoříte jakýkoliv nový soubor, jakýkoliv nový main. Nejprv bych šel, asi od to vezmeme, takže include. Include nám vlastně dělá to, že si vždycky vložíme, nebo přes include si vždycky zavoláme buď to nějakou knihovnu, nebo nějaký soubor, například nějaký hlavičkový soubor, nebo i textový soubor a tak. Takže když tady máme include IOStream, tak zavoláme knihovnu IOStream, která sama o sobě má prostě v sobě nějaký další, řekněme, příkazy, který můžeme pak následně využívat u nás v tom programu. Takže s tou budeme pracovat úplně nejčastěji. A takže doporučuji jí mít tady furt. Pak můžeme dát například include a knihovnu smth, což nám dá různé funkce jako squared root nebo sinus a další, teď jsem teďka smazal milem, další, to si když tak probereme potom dál. A potom, jak jste viděli, že jsme ty automaticky udělali uvozovky, tak to je právě, když chceme dát nějaký soubor. Takže bych si teď měl soubor třeba test.txt, který já teďka právě nemám, takže teď se mi nějak nebude načítat, ale kdybych ho měl, tak se tady můžu nainkludovat. Nebo ho můžu zahrnout právě v tady tom mým mainu. Pardon. Pak tady máme přímo ten main, což je náš hlavní program, ve kterém se bude všechno dít. Ze začátku budeme mít všechno v tom mainu, všechny definice a tak, ale potom postupně si z těch definic uděláme zvláštní třídy. Možná teď zabrousíme trošku do Object-Oriented Programming, což je vlastně v češtině objektové programování, kde prostě budeme mít klasy a tím pádem potom v mainu, teďka uvidíte, že vlastně v mainu budeme mít několik prostě řádků, třeba 10 řádků klidně, ale
potom dál, tak jich tam bude mít co nejméně. Vždycky si tady uděláme nějakou funkci, třeba void přidej, která bude mít nějakou definici, a pak si ji tady vždycky jen jakoby zavoláme a nemusíme pak toho tolik psát. Nic ji vždycky tady vysvětlíme, nebo je vlastně vydeklarujeme a tady jenom zavoláme, doplníme do ní ty hodnoty, které chceme a máme to. Ale k tomu se dostaneme až časem. Tady to je fakt takový jako prvotní základ. Tady bych ještě vysvětlil, že tady máme cout, což je náš výpis do konzole, pak máme ještě cin, nebo cin, nebo syn, říkejte si to jak chcete. Já tomu říkám nejčastěji syn, protože mi to přijde takový, že to jde dobře přes jazyk. Ahoj světe, takže to je vlastně cout, takže do konzole se nám vypíše ahoj světe. Já jsem si to tady přepsal, protože původně tam hello world, tak jsem to aspoň přeložil do češtiny. Takže mám tady ahoj světe, nemůže to být s diakritikou, nebo respektive může, ale pak na to místo toho Ečka s háčkem bude házet nějaký náhodný znaky, takže to úplně nedoporučuju, ale jestli chcete, můžete klidně. A k tomu endl, nebo píše se to endl, a tomu říkám zase endl, ale je to endline, což nám vlastně zakončí ten řádek. A return 0, to nám tady vlastně budeme mít taky většinou, to je, aby se nám vlastně return 0 tam bude úplně vždy, jen když budeme přímo chtít, aby se nám vrátilo spíš něco jiného. Tak ty, když budeme mít třeba pak do budoucna, když budeme mít nějakou funkci a budeme tam mít nějaký číslo, když se bude počítat, tak ty třeba pak místo toho dáme return číslo například. Ale to teďka je pro nás úplně zbytečný. Takže teďka si pamatujte, že return 0 vždycky na konci a vždycky si to ohraničíme do těch složených závorek. Když to spustíme, vidíte, vypíše se jenom ahoj světe, konec řádku a proces finished with exit code 0. Takže všechno v pořádku. Teďka první věc, co bych tady ještě ukázal, tak je, jaký máme různý datový typy a tak následovně. Takže začal bych s integerem, což je vlastně int. Je to klasický celočíselný číslo, takže napíšeme si int číslo rovná se, ne, nebudeme mu dávat ještě žádnou hodnotu. Necháme si to takhle, takže int číslo. Potom budeme mít, ještě tady když dopíšu, číselná hodnota. Pak tady budeme mít třeba float, což je desetinná hodnota. Potom budeme mít třeba double, což je taky vlastně desetinná hodnota. Tak to jsem tady nebudu psát. To je vlastně téměř to stejný. Potom máme char, což vlastně z angličtiny je charakter, nebo charakter, což je vlastně jeden určitý znak, takže dáme třeba charakter, který pojmenujeme znak. Potom máme bool, což je boolean, takže to je hodnota, která nabývá hodnot true nebo false, nebo jednička nebo nula, pravda, nepravda. Zase můžete se pojmenovat, jak chcete. Já si to pojmenuji třeba pravda, nepravda. To bude takový nejjednodušší. A potom máme poslední, máme string, což je teďka mi tady hází error a nevím úplně proč. Zkusíme, uvidíme. String, což je nějaké naše slovo. Takže string slovo si dáme. A teď to zkusím spustit. Už vím, kde je chyba. Já jsem ještě prvně chtěl vysvětlit, jsem tady přeskočil omylem, jak máme tady cout a endl, tak ty vidíte předtím, že máme std 2.2, což mi tady chybí. Tak a teď nám to funguje. Takže to spustím. Dobrý, tak už to funguje. A pak ještě jsem chtěl dodat, jak máme cout, tak máme teda cin, nebo cin, zase říkám, říkejte si, jak chcete. Takže to je std, cin, a to je, že si třeba do hodnoty, nebo že třeba vložíme hodnotu číslo. A tady pak dáme std, cout, číslo. Pak se nám vypíše číslo. Takže
Teďka to, co se stane, tak jsme se nadeklarovali ty naše proměny, které budeme chtít používat. Máme tady nějaký int, nějaké číslo, nějakou listinnou hodnotu, nějaký znak, nějaká hodnota, co je pravda nebo nepravda a nějaké slovo. Ale to nás teďka nějak extra nezajímá, nás zajímá jen to číslo. My, až spustím program, tak si vložíme číslo, nějakou celou číselnou hodnotu, pak se nám vypíše ahoj světe, konec řádku, a pak se nám vypíše to číslo, které jsme zadali. Když to spustím, vidíte, nic to nevypíše, chce to jenom po nás prostě nějakou hodnotu, takže mi napíšem třeba hodnotu 5, dám enter, vidíte, zadal jsem hodnotu 5, pak mi to vypsalo ahoj světe, a pak mi to vypsalo tu hodnotu, kterou jsem zadal. Což teďka může vypadat jako úplná zbytečnost, ale pro nás to je aktuálně takový ideální. Teďka bych ještě rád dodal to, že když ty vidíte, že jak máme std, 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 tak i to nemusíme furt dokola opakovat. Tak je tady taková jednoduchá vychytávka, já tady si mažu pár řádků. A to je, když si dáme using namespace std. Což nám vlastně, když se pokusím vysvětlit tak nejjednodušejc, tak nám to vezme nějakou, nebo když to řeknu úplně jednoduše, tak nám to vyřeší ten problém s tím, aby jsme furt museli psát to std, a tím pádem teďka všude, kde by se psal std, tak my to tam nebudeme takhle mít, když to tady smažu, tak to nemáme, jakoby vizuálně pro nás, ale ten program si vždycky automaticky doplní, že aha, on asi myslel, že tam bude ještě std, když to takhle vysvětlím. Jestli bude nějaký profík, nebo někdo, který v tom nějak extra víc zaběhlej, vím, že to není úplně přesná definice, ale fakt pro tady ty prvotní vyučovací, nebo ne vyučovací, ale pro prvotní pochopení C++, tak to úplně stačí. Teďka se když spustím, vidíte, smyslel jsem std všude, funguje to úplně stejně, zase dám třeba 5, ahoj světe, 5, super. Teďka tady můžeme si to trošku poupravit, ahoj světe bych teďka smazal už. Tak, a trošku si to poupravíme. Takže, aby to bylo trošku příjemnější pro toho uživatele, tak mu tady napíšeme cout, zadej celočíselnou hodnotu, dvojtečka, mezera. Vidíte, zase je to bez jakýkoliv diakritiky, protože já to klidně můžu vlastně zkusit, celočíselnou hodnotu, protože když mám spustit, vidíte, co to tady udělá. Jinak to funguje v pohodě, že tady si dám 5, vypíše se mi 5, ale nevypadá to vůbec hezky takhle. Takže proto radši bych to psal bez diakritiky. Takže zadejte celou ciselnou hodnotu. A tady přemýšlím, tady hodím endline, ať se nám vždycky potom ukončí řádek, a jinak ne. Potom tady to můžeme také smazat a teďka půjdeme takhle postupně od zhora dolů. Pak si dáme, já vám to oddělím ještě takhle, pak budeme chtít zadat nějakou listinnou hodnotu, takže napíšeme se cout, aby to prvně napsalo, co si vlastně po nás chce. A prvně nám to napíše zadejte desetinou hodnotu. A tady dáme se cin, neboli že budeme vkládat do té proměnné desetinná hodnota. Takže do desetinné hodnoty, do desetinné hodnoty vložíme nějakou desetinnou hodnotu, kterou si pak navolíme. Protože teď já aktuálně vlastně tady všude tak jakoby nula, nebo tam vlastně není nic, když to tak řeknu. A zase dáme endl, ať se nám to hezky uzavře, ten řádek. Zase oddělíme. Další máme znak, takže dáme cout. Omlouvám se za krátké vyrušení, každopádně můžeme už pokračovat. Tady skončili jsme teda u toho znaku, takže dáme zadejte znak. Bych tady všude mohl dát zadejte, je to příjemnější. Zadejte znak, zase dvojtečka mezera, právě ty mezery se tam dávají, aby to vždycky byla mezera a pak nějaký ten znak, a i to není hnedka na sobě namáčklý. Je to pak víc esteticky hezký. To si tak pak ukážu klidně. Zase
cin, nebo budeme vkládat do té hodnoty tady, do té proměnný znak. Takže cin, znak. Zase ukončíme řádek potom, až to vložíme. A dál tady máme pravda, nepravda, takže cout, zase co se po nás chce zadat, takže zadejte hodnotu, která bude pravda, která bude, nevím psát, která bude pravda nebo nepravda, nebo true nebo false. Zase ukončíme řádek, cin a tady dáme tu proměnnou pravda, nepravda. Je to pojmenovaný takhle zvláštně, ale je to, aby to šlo co nejlíp prostě pochopit, aby i když se na to koukli teďka, bez toho, abyste viděli cokoliv před tím, co jsem psal, tak ať stejně prostě víte, co se tady asi bude dít, co musím zadat, co nemám zadávat a tak. Říkám, aby to fakt prostě pochopili všichni, když je to takový pilotní díl. Potom máme poslední už string, takže cout. Zadejte slovo, bude stačit. Cin, tady bude to slovo a end, zase ať tam končí řádek. Zkontroluji rychle, jen jestli to máme správně, vypadá to, že by to mohlo být. A teďka tady nakonec si ještě uděláme, nebo děláme to úplně takhle. Zapademe si to. Mám tady chybu. Operátor. To je u každého, nebo jen u tohohle? Přemýšlím, kde nastala chyba. Tady hnedka. Jo, já jsem udělal velkou chybu jednu. Protože u tohohle nemůžeme dávat ten endline. Ten se dává u coutu. To se omlouvám. Musíme to dát takhle. A teď by to mělo už být v pohodě snad. Doufám. Zkusíme zase. Zjedete celou číslo hodnotu. Vidíte, píšu přímo za tu hodnotu, nebo přímo za to, k čemu mě to vlastně vyzývá. Takže napíšeme třeba, jaký větší číslo si dáme, třeba 803. Zadejte desetinnou hodnotu, tak to dáme třeba 9,05. Zadejte znak, na ještě znak může být klidně třeba velký Q. Zde hodnotu, která bude pravda nebo nepravda, já tam mám dlouhý A. A tak je tam už celkem dlouhé, takže si to celkem nevyšlo. Která je pravda nebo nepravda, tak si dáme třeba hodnotu false. A zadejte slovo. Už se nám tam nevešlo. Z nějakého důvodu. Kouknu se, kde mám chybu. Nebo takhle, opravdu tohle, pravda nebo nepravda. Tady to trošku přepíšu, je trošku zkrácený. Zadejte hodnotu true nebo false, to pojmenuju. Tady se pak vloží to slovo. Jo, protože ono se to posunulo, takový pocit. Teďka zase, což číslo třeba 80, teď hodnotu 5,65, znak Q, hodnotu true nebo false, tam je false. To se mi nějak nezdá, proč se tady vždycky to ukončí, když chci vložit slovo. Ze slovo tam už nic nevložím. A rovnou se to ukončí. Já to udělám jednoduše. Já si to takhle prohodím. A zkusíme to teď. Protože mám takový pocit, že jak tam dávám false, tak se to právě kvůli tomu ukončí. Jo, zkusíme to teda teď. Takže co čísla hodnota 80, desetinná hodnota 5,95.
znak Q, slovo abeceda. Jo, tady to hodnotu true nebo false, tak dáme teda false. Jo, a teď už to funguje, dobrý. A jak jsem tady dal vždycky false, tak se to pak už hnedka vyplo. Takže teďka jsem to aspoň vyřešil a vidíte, ale že to teďka vlastně nedělá vůbec nic, že my sice zadáváme hodnoty, ale nic nám to pak nevypisuje, což by takhle, mohlo by to tak být, ale je to pro nás takový trošku k ničemu. Takže my to upravíme trošku tak, že dáme si teďka, tady to je ta část, kdy my nastavujeme hodnoty těch proměnných. A teďka bych tady dal část, kde nám to vypíše právě ty proměny, který jsme si navolili. Já tady ještě takhle označím líp. Nastavení proměnných. A tady budeme mít vypsání, ještě mezeru si to hodím, vypsání proměnných. Jak vidíte, že tady klidně můžete psát s diakritikou. Ono to s tím sice jakoby nepočítá, takže vám to takhle potrhne, že tam jsou nějaké chyby, ale je to v pohodě, to stejný tady. Vidíte, že jsem psal s diakritikou a je to v pohodě. A teďka na to vypsání proměrných, tak zase budeme používat ten náš cout. Takže nejprve vypíšeme cout. Tady budeme mít zadali jste hodnotu, dvojtečka mezera. Dáme tady teda to číslo, který jsme zadali. A teďka tady už můžeme dát teda endl, který teda zopakuju, že nejde dát u toho cin, ale musíme ho dát jenom u coutu. Což pro mě teďka zpětně dává smysl, já jsem na to jinak trošku zapomněl. A takhle nám to vlastně vypíše právě to číslo. Tak dáme se cout, dáme tam hodnotu, budu asi postupně radši. Tak tady napíšeme zadali jste desetinou hodnotu a ty bude ta desetina hodnota a zase endline, ať se nám ukončí řádek. Potom máme cout, zadali jste znak, dvojtečka, takhle, znak, endline, potom cout zase, zadali jste slovo, dvojtečka, mezera, slovo, endline a jako poslední cout, zadali jste hodnotu a to takhle můžeme vlastně nechat a ty nám to vypíše, myslím, jedničku nebo nulu, protože bool nám vždycky vrací jedničku nebo nulu. Tak jsem se do toho zamotal. Já jsem prohodil slovo s tímhle vlastně dobrý. Takže pravda, nepravda a z endline se nám končí řádek. Teďka to spustíme. Takže zadejte toho čísla hodnotu. Zadáme jinou. Zadáme třeba 5674. Zadejte desetinnou hodnotu. Dáme zase jinou. Dáme třeba hodnotu 12,34. Zadejte znak. Zadáme znak třeba velký I. Zadejte slovo. Tak zadáme slovo programování. Zase bez diakritiky. Zadejte hodnotu true nebo false. Tak dáme hodnotu, dáme tentokrát true. Vidíte? Takže zadali jste hodnotu, jde tam zase takhle postupně. Vlastně ten program logicky jde od zhora dolů. Takže tady máme vypsání proměrných. Takže na to vypsalo, zadali jste hodnotu toho čísla, který jsme zadali. Vidíte? 5674, 5674. A potom zadali jste desetinnou hodnotu 12,34, což nám odpovídá. Zadali jste znak I, to nám taky odpovídá. Zadali jste slovo programování, což nám taky odpovídá. Zadali jste hodnotu 0, protože jste dali hodnotu true. Takže 0 je true. A když bych tam dal false, ještě zkusíme takhle jednou. Tady to jenom takhle rychle proskáču.
když dáme hodnotu 1, ne, vlastně false, tak on to vypíše 0. Předtím jsem dával, teďka jsem trošku zmatený. Přemýšlím, jestli jsem nedělal chybu, že se tam nesmí zadávat 1 nebo 0. Dělám to jinak. Když teď dám 1, jo, tam se musí dávat 1 nebo 0. Takže true nebo false on to vlastně dává v tom případě vlastně, že 1 a 0 vlastně reprezentuje true nebo false, takže je to pravda a nepravda. Když to jakoby takhle řeknu. 1 je vlastně pravda, 0 nepravda, takže pak, když tady budeme mít, to vlastně teď dělám takový úvod, a když tady budeme mít pak něco náročnějšího, co nám právě bude mít třeba nějaký další program, kde bude mít na konci, že jestli tady jestli platí, že A se rovná B, tak vypíš 1 a jestli to neplatí, tak vypíš 0. A pak podle toho poznáme, co nám vlastně vychází. A tady to by bylo nejspíš k tomu úvodu všechno. No. Ještě přemýšlím, jestli něco neříct, ale asi ne. To je asi takhle celý. Omlouvám se tedy za těch pár zmatků. Říkám, je to první video, takže pak to bude snad už lepší. Ale já jsem tady fakt chtěl probrat jen tady ty základní věci do toho pilotního dílu, aby jsme to měli všechno takhle dokupy. Všechny ty základní věci, aby jsme měli takhle dokupy, aby to fakt pomohlo komukoliv. I třeba když se teďka někdo učí, tak se může kouknout a říct si, aha, tady jsou ty základní věci, zopakuju si to a v pohodě. Mm. Ještě dám takový tip, že tam tady pod to budeme, nebo často se píšou právě tady ty sobáčky, jako menší než, větší než a tak to se tak píše pravým altem a když dáme otazník vedle MK na české klávesnici, tak se píšou tady jakoby menší než a klávesou vedle toho, tak se píšou větší než. Zase společně s altem. Potom máme třeba složený závorky, který píšem takhle. Víte, já napíšu jednu, hnedka se mi dopíše druhá. To na české klávesnici tak je pravý alt a B. Víte, takhle to můžu rozšířit. Taky nemusím. A pak ještě máme hrnatý závorky, který je pravý alt a F. Ty teďka asi moc použít ještě nebudem, to je pak hlavně u polí, ale časem se k tomu určitě dostaneme. Jo, takže tady to by bylo k tomu první bude všechno asi. Kdyby vás cokoliv zajímalo, potřebujete se s čímkoliv pomoct, stačí napsat do komentářů a já se vám budu pokusit co nejdřív ozvat. Akorát teďka právě jsem ve zkouškovém, takže nevím moc, jak to budu stíhat, ale na to si vždycky najde nějaký čas. A já se pokusím ještě co nejdřív vydat další video, kde si budeme probírat různé podmínky jako if, nebo různý for cykly, while cyklus třeba. Dál se dostaneme třeba do procvičování nebo do otevírání souborů a vlastně pracování s datama v nich. No, ale to přece ještě celkem dost. Ale já teďka fakt jsem chtěl jít takhle pomalučku po krůčkách, ať se to fakt pokusím vysvětlit úplně všem. A jak jste viděli, že se tady stala nějaká chyba, tak vidíte, že on to tady tak napíše přímo, kde je ta chyba. Stačí se na to fakt podívat a je to pak vyřešený hnedka, že se to dá z toho úplně v pohodě vysvětlit. Nebo spíš pochopit. Jo. No a to by teda bylo všechno. Když tak, jestli se vám to líbilo, můžete tady nechat to palec nahoře, nebo nahoru. Když tak dát odběr, ať vidíte i ty další moje tutoriály C++. Dál budu pokračovat asi s Pythonem ještě, ale teďka bych chtěl udělat to C++ celý nejlíp. A až pak se pustit do nějakého HTML, Pythonu a tak. A jo.
pokusím se vydat další video co nejdřív. A když tak mi do těch komentářů můžete napsat, co spravit, co upravit. Vím, že jsem měl trošku problém s tím, že jsem měl strašně potichu mikrofon z nějakého důvodu. To už se snad nějak spravilo, nebo už jsem to trošku upravil aspoň. Ale jestli to bude furt potichu, tak to zkusím nějak ještě zesílit. A jak říkám, je to fakt první video, takže budete to s takovou rezervou trochu. A ještě jednou opakuju, když budete potřebovat nějakou radu, stačí dostat do komentářů. A nebo když budete mít nějakou připomínku ke mně, když tak co tady jako upravit, co, já nevím, psát jinak třeba, nebo spíš jako co víc vysvětlit, co nevysvětlit, tak stačí napsat do těch komentářů. Já si toho hnedka všimnu, když tak vám odpovím rovnou a budu za to rád, když budu mít nějakou zpětnou vazbu aspoň. A to by teda bylo asi už teďka úplně všechno. Tak vidím, já se furt ještě to projevu ještě jednou radši, jestli tady fakt není nějaká věc, na kterou jsem zapomněl. Ale doufám, že ne. Ještě jenom zopakuju teda, že int tak je celočíselná hodnota, float tak je desetina hodnota, char tak je nějaký znak, ty mám vždycky název té proměny, to jsem taky vlastně zapomněl trošku říct, že vždycky si dáme jakoby ten datový typ, který chceme, aby ta proměna měla, a pak si nazveme nějak tu proměnu naší. Takže si pak máme char, takže nějaký znak, tak jsem si pojmenoval tu proměnu jako znak. Máme bool, což je teda pravda a nepravda, a string, což je nějaký slovo nebo nějaký řetězec písmen. A ještě bych chtěl jen dodat, že u toho stringu, tak ten string může být to stejný jako char. Nebo takhle respektive, aby to dalo víc smysl. Char může být jeden znak jenom, ale string může být taky klidně jeden znak. Buď to jeden znak, dva znaky, tři znaky a víc. Samozřejmě jsou tam nějaký limity, ale ty upřímně nevím, jestli někdy jako překročíme. To bychom se museli fakt hodně snažit. Jo. A to je teda teďka už celý, ať to tady zbytečně neprotahuju. Doufám, že se vám to líbilo. Můžete mi dát nějakou zpětnou vazbu a budu se na vás těšit u dalšího videa. Tak zatím čus.